Kus? Tímto videem vás vítáme na naše, vlastně takhle, tohle je naše první zahajovací video našeho channelu na YouTube, kde se budeme snažit vám točit naše duo rankedy, takže to bude naše série duo rankedů, kde budeme prostě strašně moc feedit, jo. Bude totálně dostávat a asi jak všechno. Nevím, co můžeme to říct. Asi můžeme dojít feedit. Go feed. Go feed. Glp. Ne, Přestaň lelkovat. zničím grafiku, aby to šlo úplně dobrý FPS. To je naše polská komba. Lol? Really? Jo, já jsem tady, aha. Nic, pojď. Sdílej mé utrpení. Už nevidíte, nejsou to. Ale už začíná bučku, co určitě. Ne, počkáme, jestli budou debilovat takový klimat, jo. Budou, no. Budou, když jsou dementní. Zrodili se poskoci. No, ten mrtvý clash. Přestaň A lelkovat. když ho nedá, tak asi frostbabí. Možná by to mohlo být fotbat, no. Tak dívejte. Bučka je resnutý. Bučka je na tady chytne nějaký, vole, medlife, vole, pryč, víš to. Utrpení. Jo. Pojď. Pojď, jdu. Já mám lagy. Už to plošnou, no, to je jedno. Budou Řekl bych, že ta už si moc nezalází. Proč mám teď lagy? Proč mám teď lagy? Jako, to fakt. Jo, dobrý. Zrovna když má tam vešla, tak mi to hodilo pingu. Hodí to. Byla si OP Skype. Mám nějaký... Jak se dělá dlouho, ty vole, měním detaily a nevím, co teď dělám. Jsi mi řekl, že už to pídím. A jak to pingu, jo? No, Dobrý, už. Ty to vole, tak. nice. Pojď. Svině. bez milosti. Co ty dělal? No, já to ne... mě nechám, ale řekni. Uciti mou Takže nemá flash, no bože. Nice. A ty lidi jsou ale docela jako zdraví. Jak jinak? Místo pít. Stále se praví. budou trpět. Oh. Tak toho se nahýlovalo. Už nám poťáky. Nice. First block. What bot? Pomstím se. Pindel. Nemám poťáky na healing. Hej, taky mám to robí pingy, nice. Sdílej mé utrpení. Nice. Nice. Bum. Ty vole, já jsem nevěděl jak lopata, vole. Skillshot. To je hrozný. Pomstím se. Já skillshot, ty vole. Taky mám Ne, lázu. to zvládnu. Ani vocet. Ne, ty buzík. Buzlík. Přestaň Jo. lelkovat.
Datkové. Oh lol. Víc. Pindo. Pociť mou bolest. Je tak. Oh, to jsem se podělal. Nevím. No, máme stejně duše v psychoázi, takže jsem na to nic. Ale já to neumím. Hook me! Teda, tahy mě nebo já nevím, co to je za pičovina. LOL. To proč, ale... Nice, pojď. No! Hej, sorry! Křím zasraný. Do píči. Jo! Ne, já mám lagi, já jsem asi Jo, mrtvý. Přestaň lelkovat. No, Já měl já to lagi. stílu ten kill Bčkem, víš co, ale to jsem jako vážně nechtěl. Ty vole. No, takový lagi, ale má mě věš. Já jsem tam Bez nechtěl tím samostyl. veškerým. No, taký pingy nehankli. Z milosti. Normálně, máš vždycky pingy, když jsem na line. To je řešení. Ale tak nemám mě, viď. Jsem napídil tu retu. Jo, ještě tohle jsme plástili. Jakože náš už nebaví hrát s těma jako Polákama. Třeba minule jsme hráli hru s Fortunou, která byla server 4, možná nevím. Ale jako ona měla 41 vyhraných her normálně. A 5 rankedů. Že jako to totálně nechápu, prostě, že jsme chtěli založit Team Ranked. Takže kdybych chtěl, tak jako není problém, stačí napsat. Pomstím. Já jsem divize Silver 3, no vlastně jo, Silver 4 propadly a A já mám 5. budem 5. Ne, tady stejné jako 5. Takže asi tak. Ne, to je... Tady vole, Mám ty je duže úzko, že tam vole. neskývá, já vím proč, protože mám magii. Není fér, No, a už jdu pryč, už jde hry. víš. Mám klíta? Mám ho, ne. Já jsem si stonul velký vole, promiň mi to. To ne, ty. Já už jsem mohl jaký klás, tu vždycky přeskočit pingy. Lol. Barviku! Jule Warwick, Sviňák jeden. Svině, se trefila. dám Ty to povrní. Bom? Ty vole, no tak. Tady mám účko. Já mám skromně. Mám jsem zabíjenou klípa, asi. Já mám. Hej. Mám klípy, já mám klípy. Svině. Já bych mohl mít tak už 70 minut. Aspoň. Ne, mám 50. Lol, taký vole. Lady. A mám pořád světlo na podobě. Ty vole. Creeper. Ne, sakra, nemám velký klíp. Tak ne. Svině, chytni to. To určitě, ne. To čekej, vole, to čekej. Debil. Jak si nemám manu. Tak si se bojím. Ale Máte ještě za tu klípy. 2. Si nemyslím. do prdele, jen si o to dobila manu kráva. Heký nemá. No nic, no jdem back, máme to pošlí, tak. Já si ho. Chce mě žít? Budou trpět.
Jsem živej. Nejsem živej. Aha, dobrý, já mám pinky zase, kurva. Nice. By to hodilo prostě ping, jak jsem. No. Samozřejmě ani Včko se nefunguje, že jo, když mám to vidět. No comment. No problema, Dobrá. brácho. My být Dobrá, mám- zvyklí, ale... Přestaň lelkovat. Ale... Budeme creepy. To tam mohl vykombit si dát double, jo, ten. Jo, proč ne? Spojenec byl zabit. Pomstím se. Jako vážně. Mají nedali na topu, jo. Pociť mou bolest. Čum. Co jo? No, to je šíno. Ty svině! Váš tým zničil věž. Potřem! Máš raketu, vola. Hajdu jeden. To je super, jo. Nepřítel byl zabit. Svině. Smrt, neprošlo. Budou spojenec byl Pašujeme! To jste paše. Mají útinky, ty. Fokus, support! Aha, Oh, okay. ty máš Že vole. se! Přestaň lelkovat. To docela bere, ty vole. Nice. Bez milosti. Oh, luck! Oh, No. nice! Nápodobně. Ale jako by se takhle FPS je docela... Ale... Ty vole, jak? To bylo moc... Pindo! Blokuju to! Sem ty svině! To flashlo, ne? No, Štípně! Nice! Oh, deadplay. jo, přežil Deadplay. to. Dobře. Jenom jsem si úplně noobsky nechal huknout, Ještě no. vyvat. Jako to fakt bylo docela bad, no. Bylo to bad, ale to je jedno, dali jsme to, ale. Pomstím. To se počítá. Ty vole. Já důležitý jsem. Radši. Co ty děláš, Tršíno? Záštové. Nepřítel byl zabit. Tršíno. Kubaj, chudáka, ty vole. Ty máš velkou raketu, ty máš další. Netrefil. Se nepočítá. Helpa. Zlata mám, Co to vole. je tohle? Report. Pociť mou Pojďte. Rengar. To říkáš? Rengare. MC. Oh, dobře, Warwick. Nice. Ty, no. Hráč Mě nasral. Teď mě nasrali. bez milosti. Bych chtěl nějaký To team byl ranket kill. do toho. Asi taky tím ranket. My dáváme draka, jo. Ty vole, že o tom ani nevím. Přestaň lelkovat. Spojenec byl zabit. Polský stůl. Vole, nice! Co řek? Nice, dobře to zahrál. Rychle pryč. Dať to teď. Lol. No, jako Lol, splotňovaná. Já mít manu, radši utíkej. Radši utíkej. Ne, já taky. Jsi mě nakazil. Jsi mě nakazil. Lelkovat. Chytej to, ty. To piči, uteč. Můžu mu zblokovat útěru, když dáme Ečko, asi jo. Volal už jsem back, víš co? Dávno ani o tom nevím. Skýtl zkusy dám. Ty vole, já mám ještě... Proč ne, víc, no, pokud to opět máme poradní.
Jebat. Na Jo. nás vyšel, vole, za bot, ty vole. Jako supporty hraju, viď? No, Protože mám smarkář. to a to. Kde to máš to? No, No, huma. a Ty vole, mám nedopuštím, libový skore na to aby to... šuku. Že jsme na botu. Pěkně do ní, jeď do ní bomby. Tady máš nedýmíčku, Zmrt. To změt. Tak si myslel, že tě hukne, ne? I tak by tě nehuknul. Ty vole, všichni supportere, ty vole. No, já jsou všichni. Ne, ty jsou všichni. Ty. Teď jsou hajzlové, co to je? Je to line gang, ale to bych se to pusnul. Pospívání. To je těžký, kurva, komu dát Ečko, ty vole, že tady hupy, nás tady jak nedrvá. Ne, vole, ty jasný, ne. Začal hukovat úplně někam jinam. Oh, nice! To je kokos, já měla ultinu. Když nám zkazil to, Kokos. no tady, Sufurka je tady. Jo, sufurka je nedalý, jo. Sufurka. Dat play sufurka. Dalka si... Ale tu. Ne no, tak ne, tak Máš... já jsem chtěla dashu, a to chci nechat to dashe, ty vole, to je to nebezpečné. Ty vole, choď! Sorry, to byla ultina. Jednou mám... Hlavně, že se chcípla. Ej, ty klípy mi nechají, aspoň to jednou mi tady nechali. No to určitě se bude Nechci potřebuji manu, to bylo to chce soraku, píču, nebo vůba. Hej, mohli bych zahájit nějaký teamfight. To je polské teamfighty. Lol, teď se mi... No, víš, jak se mi to hodlo, počkej, až uvidíš to video, ty krávo. Oh, nice. Teda, oh, ne, nice. Oh, that like, Zase další kill mám, ty vole. Ne, polské, ne. Nice. Ty vole, jsou úplně totálně nabrá, chtěl jako flashnout Včko a jedničku, vidíš, že... Já jsem dal polský No, mně se Včko to a já hodlo, jsem ty vole, ho takže svěděl. já jsem to vůbec nevykobil. A chtěl jsem dát flash Q a... Jsem spěl. Netrefí tě. Nice. Další kill, ty vole. Ne, já jsem, co jsem za demona. Úspěšně Úspěšně, vole, vylatováno. zabito. Tak si myslela, že mě ještě trefí tím spírem, ne? Prostě. Jako autoatak. Zapoťácký bitky jsou nej. On ví, že bych jí teďka snipl. Jo, teda, jo, chápu to ještě. Takže prostě odešel. No, to jsou ty lagy, ty vole. Tím něco pak musím udělat. Těch creepů mám málo, ale mám skoro druhý. Jako na moje skóre, viď. Jako já to fakt jako nechtěl z toho, jako prostě... Stop play me prostě. No nepinguj, to asi pak bojím. To To tam nikdo není, já na ne? tebe koupím asi heal. Já to koupím určitě heal. Do prdele tady. Tohle harmonie. Taky, co to na penetrat, jo. Let's go. Hej, jako pán to tady trolí, nebo? Mně se to zdá, že Vole, asi si přes plánu začne tady tancovat, kretem. Jako jo, pohodě, vidět si tancuje, jako, no problém, a víš co, mi jako, vůbec jsem v tom. Co taky ty kidi, no, jak jsme o nich mluvili, že chce dát ranket, no. Please. Ty myslíš, že mě hukne a mám Včko? To netrolíš všude. Dat luck. No logics. Můžeš jsem ho koupit na tu píčovinu na toto? A Jsem ho trštino. koupit item, jak to zruší ty barvy, no, já jsem si říkal, že jsem... Čum, já ji chytím.
Ne, tak nechytnu Matej Vaty. Ne, no, sorry. Bez milosti. Tak ten pán to dobře trolí, no. Tak jsme prohráli asi Tak to tam. lidi, To nevím, máte to tady bylo- pravý příklad tohle. Tady to máte. Takýma dementama hrajeme pořád, no. Bohužel je to tak, No. ale... Proto mám 100 vyhraných her, ty vole, rankistických, a jsem pořád nížde. Pomstí. Silver... Už jsem měl 3 proma do Silver 3. Spojenec byl A proč mi ale? Proč nejsem No, to jdu ještě ladí k tomu. jako říkám. Vole, já to pojď na co, když se aspoň odpojil. Vždycky teď To bylo. Ne. Jo, chytil jsem jí svým. Přestaň lelkovat. Jo, jak když se máš tomu taky, říká, tak si jo, ladí. započkej. Asi, ten nejvíc. Jo, už ne, no a tak jenom Ty tak, půlovací já nevím, lékař. tak nasypí. Tak ty vole, já dám to tobě vole a budu ukrat tebe. A já ale Hlavně. taky. On to trolí. A proč on tak Ne, Harvey. aspoň línul, nebo něco napsal, ne? On tak čebučí. No, ten Krešek je hladový, ne? Taký péro dlouhý měl. Gol, lak. A to mě ne. Ty krávo. Když máš FPS takový levý, jak si zapleskej, ty vole. Ještě budu muset něco... Oh, takový dejmi. Čup, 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 pojď. Někdy jsem trefil, co? No, Nice. Jo, je mrtvý. je mrtvej? Já ho Ty zabil, vole, já jsem zlatama. ho pěkně stumnul, no, zmrda. Ten chudák, ten dostal. Je to doma, mám... Já mám Ty lagi. vole, já mám všechno, vole. Ne. Víš, čím to začala ta táty, vole? Pinda. Statik šivem. Nice, ubíná dekra, proč ne? Kurva, žijem v 21. století, jak... Ne, dobrý. Já mám dýčko. Ne, ale dík tomu. Ale trefím pár kleček, protože já mám ty... Ne. No to zase nemám, mám to zase... Tak třeba zůstalo, viď? Oh. No, a to je záru. Jo. Jo. Teďka už musím koupit item na zrušení těch bar, ty vole. Ano. A ten kreten to dobře trolí, ty vole. Nejdem na mig, už jako nějak tak, víš co. Protože takhle jinak to asi nevyjdem. Ale to možná psnu. Jo. Ovládal raketu ani o tom nevím, mám lagi. Ale on chce na to. Ty vole. No, Akala. Ty, já nestíhnu jako to ani flash Akala, fídla Akala. Já jsem jí No, já jsem jí sejmul. nestíhnu flash přes tu A čáru. to jsem ani ne... To jsem ani nechtěl jí sejmout. Já nechtěl jsem to se mě ani flash přes tu jungle, víš to, Já jsem chtěl... Já jsem to chtěl dát po týny délce, já jsem jí nějak omylem To je trefil. dostal neskutečný, ty vole, šachu, ne feel like hodo. Na 4 kily, ty vole. Docela dost, jako. No tak jako, když nám tady, vole, pan kretének, vole, si potrtá trojku, no. Prostě ranket, no. To je, vole, to je prostě, to nedá pochopit. No. Ranket a ty kidi to prostě pojí. Nice, ty si hodně myslel. No proč já nekoupím ještě ten idem na zrušení Bard a proto si dojdu, ty vole, to se tam dojdu. Vždycky na to úplně totálně zapomněl, kdyby se opakuje. Ne, no, jsem mrtvej. Rip me, vole, protože... Padáku, ty, fakt jo. Jsem myslel, že přežiješ, tak jak Mhm. Opět jsem mrtvej kvůli lagama. Dát... Wow. Vole. No teď čujem ten pan ten dostane hnedka těžký dopad, viď, tak jako když tady avkuje, debil. No nehavkuje, on... Jakože asi avkuje, když stojí na místě, viď, a dělá... Dat Polák, kid, ty vole, proč nedám normáka? Vole, proč nedaj normáky vůbec, ty vole? Ty dementi, no, to je prostě. No. To jsem, po druhý jsem umřel kvůli pingví. Jak to nehraju?
pak lidi pak prostě žáci. Gol, aha, fakt jsou všichni. Pojď do sufurky. Sufurka. Sufurka. Kurka. To dobrý, jo, zase. Ne, polský flash. To nebyl Polák, to jenom přišlo, víš co? Jo, Ty krávo, to je fíla. je to doma. Pičo, kolik má kilů? Gol, 8 kilů nedalí, tak to jo, no. Ta Akali dává trošku damage a No, Nidalee je asi týdla, ne, takže... to je psychický jenom, víš to. jo. That Polish play. Ty píčo. Ano, to je špatný lidi, když jako třeba hrajete, no. To jako fakt se neserte k jinam lidem. Když takhle akujete, to je špatný. To už jako... To Jako už je troll. tak na píču. A jdu. To bylo, ale ještě pořád vyhráváme, víš to. Prostě ty dává vydává Vidíš, ulti, že on ztrácí. To prostě, jo. On má jenom jeden dít, jo. Ty byla krátko, prostě to je jako... Docela dost, jako. To je jako jeden dít, ale teď ty bylo super, ty kdyby prostě expeke za půl hru, jo. Jakože prostě třeba, ale v LCSku, nevím. Prostě by šel na mid, chcípl by. A prostě by šel aspoň tam skákou ty místo. Přestaň lelkovat. Takový pocit, tyhle, to byl vlastně pocit. Jej, pojď tady tu wavku vzít. Pizdo. Ne, Akalka! No jo, ale když Akal je má chvíle člověk jako platiny. čus. Já to vím, já s toho obcházím. No to ty je, no, já se bojím. No, vak. Co je, já nevím, tady ty vole, tu dejte. No, nechoď tam. Já není hápka, já musím běh nebo mě dala na jeden gol. Dám za bláše. Já už mám pro tebe jako další díl, nebo To další přijde blá. díl. To nezničíte tu, já se nevzdám. Mám heal a Ečko, tak se tým moc nebojí. Ty šufurky ne. Šufurky se bojí, jo. Ale... Akali, ty se nebojí, to ne. Šufurky jo, to je nebezpečné. Ty vole... Ty vole ne. Pak musíš avkovat tu někdo. Jej Šulin, ale víš co, já si myslím, že srdíčko jaký dobrý pocit. Ty vole... Bude mít rád. To je hlavní prostě, víš co. Na srdci ty kretén. Takovýhle dementi už dneska zjel hodně promo, víš co. A víš, to byl taký dementi, že oni to ještě hráli, víš co, oni nápady, víš co. To bylo ještě někdy horší, bylo. Vždycky šli a nafídili. Co je Akali, chceš dostat? Ten ne. To byl dat Polish ten, jak se tomu říká. Heal, já jsem heal byl. Zachránil jsem situaci. Supurka, jděte do supurky. Já myslím, že hodit ten oštěp, tak jsem to flashl. Chytí, supurku. No, tady další. Ne, Ono super. má Ignite? Ty vole. Nice. No. Ale mi tady zabil Ignite. Tady kira. Jo no. Musím chodit na ty fighty, Musím chodit na ty To se stílujou. To si musím dát na inst, to jsem zapomněl. Bacha, na toho. To je těžká hra, no. Ale Ne, bude čum, tam kupuje nevidím. itemy, kreten. On to dá na chytře, čum, bude celou dobu avkovat, nakoupí itemy, jo. Pak půjde víš co a vyklít tady, já to už to vidím, ten jeho dat prostě inteligent. Páku, pojďme do nich. Tady, nice.
Nice. Ten pikov byl. Dostali. Prdele, jsem se bojil. No určitě, mám 5 hápek a už běžím pušovat. No, ona dělá si ze mě vážně Běžím na polskou pomoc. No, ježiši, mi tady nechala. Běžím. My vyhráváme na killa, jdem ve 4. Jde, Běž na top. jste mě na ní. Od farmy. A to vyfarmil tady. A to padej na to půjdeš, nám tady jako nikdo neto. Máme to pařit. No právě, no. No, ten pán by teďka musel začít hrbat. Místo, no on kdyby hrál, tak místo jakoby, když si takhle tak si to dáváme, ale prostě ten jeden člověk chybí. Dáme bojstavku a pak asi je tu pičovinu. Na cooldown. To bude cajk. Už mohu dávat do bídy mi, že ty vole. Ty vole, že to vyhrám ve 4. Tak ale doufám, že to aspoň ten... On se hýbe, víš, aby neměl toho vole afeku. Ale já se po krypla. Hej, dekempit tam peníku. Hej, bluba. To nestínu ani, kdybych chtěl smeknout. Bom? Aha, mladí, ne, prosím, teď ne. Lol. Do prdele, to jsem měl udělat dřív. No a mám Oh, nice, 3000 mám pingů. Já jsem mrtvý, že jo. Já mám 3000 pingů, jako co to je. Zabili jsme u toho draka Kýla a ten. Rengar. Já mám fotbal. Říkej, že já jsem divej, ty vole. No, Vejna odešel ze hry. Ej, vrátku. A pojď. Když máš lidi, tak si zatiskej. No, zařídil jsem Tady kill. zatleska. Ej, taky lag, já tady ještě zařídím kill, víš co. Co to je, co jsem komu dělal, ty vole. Jo, že podobně. Cože, já jsem mrtvý, no to jsem nevěděl. A kilo tady pušujem, totálně. I had very big luck. No a co jako teď mám lidi zase, jo? Tu si děláš srandu. Nemen ti. Si děláš srandu. Ty vole, já vážně málem utekl. Ne, lag. Report. Já utekl, no. Ne. Ty vole. Dobrý, jdeme. Nasralo mě to v kámo, tak to prostě úplně. Utekl by mě. Proč mám ty lidi, ty abych to fantona 4 rozlíznu a světí. Nice. Sorry. Já si To je jedno, vole, to musí pochcípat všechno. Žádný vole, kájec. No To jo, to vyhraje, tak já jsem jim smát, vole. Jdeš na barona. No. Jdeš na barona. Ale, Já ještě vrnu barona. Běžím. Ty vole, support si to tady kosí. Škoda, že jsi neviděl, jak jsem utekl. Jsem na silaku. prosím, To byl brutální, kámo, útěk. To je jako...
po mně. Je zajímavý, Nic, teď když tady jen tak nic, chodím, nic, prostě nemám hlavy. Bez milosti. Pak když si začnu něco dělat, začnu mačkat spely a tím fightovat, tak najednou prostě. Boom, Jdeš lagí prostě a bomby, no. Přestaň lelkovat. Já taky. a jdu Sviňáci. koukovat. Já se netrefím prostě zkoušet. No. Je pořádný puše do nich. Sorry, než to sáčku. Ono Já- co bere tu šejdu jako nějaké to tady. Jak tam vyslala ty bombičky, no. Report zíran. Cufurka. Rengar. V tu nejlepší chvíli se mi to laglo, jasně v té fightu, viď. Říkám, laglo se mi to v nejlepší chvíli. Nice. No jsme prostě prohráli. Nepřátelský dvojzářez. Ty krávo, tam má damage. Dobře jsem chcípal. Takže řekl bych, že tohle prostě bylo asi všechno na náš duoranket a tady vidíte prostě ty kidy, no. Třeba takhle, no. Takže jo, takže uvidíme se u dalšího duoranket a tak teda zatím čus. Když vám ještě samozřejmě nechám. Tento stopou.